Viď? No, tady. Tak je tady prostě osobnost naše nová v osadě, pan Gocián. Už jsme spolu hráli, že? No, ale mimo... My hrajeme spolu bez sebe. My hrajeme. Dobrý den, natáčení seriálu Osada 2 a vítám se nováčkem rodina Kociánovi. Mohli byste trošičku popsat? Tak já jsem František Kocián, jsem taxikář z Chomutova. Moje žena ani nevím přesně, co dělá, ale moje žena pravděpodobně hodně země, trpí různýma neurózama a máme dvě pubertální děti, které se dost orientují v smartphonech a iPadech, a tomu já vůbec nerozumím, stejně jako v reálném životě, tak i v tomto seriálu. A když se vlastně štáb a všichni herci po dvou letech vrátili do osady, jak jste mezi ně zapadl? Já jsem se toho moc nebál, protože opravdu téměř 100% těch herců jsou moji kamarádi. A navíc jsem viděl nastavený ten styl, jaký byl nastavený v první řadě, a musím říct, že jsem jako šťastný, že si to můžu užívat s nima, a oni mě, teda zatím, já jsem měl 4 natáčecí dny, takže jsem se potkal s Myšičkou a Beretovou a Radkem Holubem a všechno jde dobře, jako není tam žádný zádrhel. A když jste se poprvé ocitl na place a viděl jste vlastně tady tu nádheru nedaleko Prahy, jak se vám líbila? No tak já už jsem ji obdivoval a vůbec jsem netušil, že je postavená filmařema. Obdivoval jsem ji už, když jsem se na to díval jako divák, na tu první řadu. A je to nádherný, jako je skvělý, já už jsem se tady několikrát koupal. A je neuvěřitelný, že to teda chlapi jako postavili kromě jedné chaty, protože to vypadá neuvěřitelně reálně. A koupal jste se díky scénáři nebo dobrovolně? Ne, ve scénáři jsem to neměl a koupal jsem se dobrovolně, kvůli vedru. A vy jste spíš městský typ nebo máte rád chataření, vjet třeba na víkend na chatu? Jsem chalupář a jezdím taky na chalupu, takže jsem i městský typ, i chalupář. Kdybyste měl nějak v závěru diváky pozvat na osadu? No tak já si myslím, že je zaděláno na druhou dobrou sérii, protože ta první série byla mimořádná herecky, prostě jak to pan Radek Bajgar udělal, takže doufám, že tady to bude úplně stejný, viď? No, tady. Tak je tady prostě osobnost naše nová v osadě, pan Gocián, už jsme spolu hráli. Že? No, ale mimo... My hrajeme spolu bez sebe. My hrajeme spolu bez sebe. No. My jsme na sebe volali, ale každý jiný den. No, nebo že... já jsem nevolal, já jsem jenom tak jako... Já jsem na tebe volala. No. On kouří tady v posadě. Tady se nekouří. No. To je jako pozor. Takže, no. A jinak nekouří, Marek. Že by, jo, hrozně vegetarián. Modlí se, budista seš vlastně. Jo, tak ahoj. No, tak to byla hezká tečka, ne?